Alo, alo, neboli halo, halo. Britský sitcom z 80. let, u nás vlastně stále ještě reprízovaný. Nevím, jestli ho máte rádi tak jako já. Je to ta báječná parodie na druhou světovou válku. Děj se odehrává v malém francouzském městečku. Asi možná znáte Reného kavárnu. Je to velmi známý seriál BBC, který pro svou oblibu běžel a natáčel se v letech 1982 až 1992. Jestli si vzpomínáte, je tam taková zápletka ohledně obrazu, starožitného obrazu. Obraz padlé Madony s velkými balónky od Van Klomba. Velká část děje se motá kolem něj. Je to obraz, který byl ukradený a nacisté se jej zmocnili a chtějí jej dát vůdci jako dar. No a samozřejmě Francouzům se to nelíbí, takže udělají repliku a tak dále a tak dále. A je to úžasná legrace, chvíle má vlastně děsivá, ale je to výborný film, je to výborný seriál. Tento obraz byl vyloženě namalován jako rekvizita do filmu, čili celá ta patina byla vytvořena, jakože už je velmi starý, ale na tom obrazu není nic starého, je tedy z těch 80. let, jak běžela ta televizní série. Nicméně v roce 2007 byl tento obraz, tedy falešný, pouze jako filmová rekvizita, prodán za 4000 liber. V těchto dnech minulých byl prodán znovu a tentokrát už za 15 000 liber, což je něco, což už bude skoro částka kolem 500 000. Myslím si, že to je docela slušná cena na filmovou rekvizitu.